Ahoj, já jsem Martin Němec ze skupiny Precedence, ale vlastně vás zvu na koncert svý druhý kapely Lily Marlen, která vystoupí v rámci festivalu ve Všeticích, Krásné ztráty, kam nás pozval Michal Prokop a patrně se tam s náma i zaspívá v mojí písničku z jeho poslední desky. Tak se na vás moc těšíme 14. srpna v Všetice.